Vítáme vás v pořadu u vyhrabaného kopáče. Vyhrabaný kopáč. Dobrý den. Iniciály mé. My jsme se vykašlali na veletrh a vyrazili jsme na ubytování radši hra. Protože jak už to tak bývá, na veletrhu o deskových hrách se nehraje. Tam se jenom kupují hry. Ano. A protože my jsme s Ládínem Socky, který už mají doma příliš málo místa a příliš mnoho her, tak to necháváme tady na vyhrabaném kopáči. Ano, já mám příliš málo místa a příliš mnoho her, ale furt to nějak mě nezastaví. Přesně, je to nezastavitelný hrabáč. Takže no, tak máme tady speciální edici hry Septima. Jestli si myslíte, že se v tomhle unboxingu něco o té hře dozvíte, tak jste jako na velkým omylu. Tak to dozví se, že je to třeba hra od Flash Games, který vydali Anachrony, nebo Voidfall. Nebo Perseverance, nebo Trick. Perseverance, ty Perseverance. Co si pleteš? Perverzence. Jinak, pokud nevíte, tak kanál přejmenováváme na Gaming Professors. Já jsem si koupil ultra drahý brejle, abych jako mohl ostřit. Přesně, ale vidíte, to už je zabraný. Ale utratil jsem na to několik měsíčních prostě příspěvků na Patreonu. Ano. A vyrazil jsem do nejznámější optiky DM. Přesně. A koupil si takzvaný kukl brejle. Kukl brion. Tak. Chceš to točit se zuhra? Nechci, ne, nechci. Tak jo, tak. Já chci sedět, pít rum a dělat jako, že jsme takový ty, co... My, hele, já ještě to nejsem vyřízený. Jsou tři levely jako deskoherních hodnotitelů. Ty, co si to přečtou, zahrajou to a pak to zhodnotí. Pak je druhý level, to je taky jako bronzová, zlatá, nebo... Nebo zlatá, stříbrná, platinová. Zlatá je prostě takový už taky fakt, to hodně dobrý. Hodně dobrý, jako že si to přečtou a shodnotí to, aniž by to hráli. Ale my jsme ten platinový level, my to odevřeme a rovnou můžeme říct, jaký to byl. To je pravda. Bez čtení pravidel. Takže na konci videa můžete očekávat recenzi. Takže já teda k tomu můžu jenom říct to, že ta krabice je tak velká, že i kdyby byla z poloviny tlustá, tak by byla pořád dost tlustá. To by byla standardní. No. Jo, jo. Příští rok už ohlásili oktávu, ne? Pokládám. Ale chtěl bych upozornit, že prima, sekunda a tak dále, až do Septimy jsou už v tuhle chvíli nedostupný. Jsou nedostupný, jestli. Tohle je deluxe edice. Ano. Jak byla tlustá ta? Tu jsem tam neviděl. Víte to nějak? Ale podle mě poloviční. Ne, jako... schovej mě, prosím. Cože co? Poloviční. Já jsem tam neviděl. Okay. První se vychází tady. A na stole to vypadalo krásně. Ano. My jsme na to koukali včera, že jo? Včera i dnes. A nás to fakt... No to sice v turečtině, ale... Snad to nevadí. Shapeshifting, co tam je? Shapeshifting? Je to Shapeshifting and Omens Expansion. To v tom je rovnou to, jo, expanze. Jo, jo, nějaká, jo. A co to má aspoň za story, že hraješ za čarodějnici? Máš nějaký svůj vlastní čarodějnický jako kult a rabuješ vesnice, děláš rituály, taková ta klasika. Taková ta klasika jsem nedělal ještě snad, jo, naposledy minulý víkend. Já možná, já bych k tomu mohl dát příběh. No, tak můžu k tomu dát příběh. No, že... to, že vlastně... To, že jsme se vrátili, za to můžeš ty. Protože... ty jsi říkal několik her, že si chceš koupit. No. A jako mě všechny přišly fajn, všechny mě nějak tak zajímaly. Ale nic z toho mě tolik nebralo. A když jsi dneska přišel s tím, že jsi si koupil Septimu, na kterou jsme včera koukali, a teda musím říct, že ta mě na stole přišla hodně lákavá. Tak jsem v podstatě jenom tak, aby se neřeklo, že jsme tam teda dojeli a neotečil, tak jsem jako měl chuť to
otočit a jet rovnou to rozložit? No, nakonec se to více méně stalo. No, stalo. No, tak byla to pro mě hlavní motivace. A tady těch pravidel je hodně, takže si myslím, že to nepřečtem. A je to kompetitivní. A tady to končí už. Je to dobrý, tady setup. Setup je na konci. Hmm. 22 stránek hutných pravidel. No, tak to je tam hodně obrázků, hodně příkladů. A my to zvládneme, jsme dobrý. Oskare! Tak. Tak tu máme krásný návod. Tohle jsou moje nejoblíbenější. Ale ono to nebylo ani na Kickstarteru. Bylo? Bylo. Ano. To bylo. Mě nějak úplně minulo. Co, už je to dlouho. A moje nejoblíbenější, jak to uložit do krabice. To je krásný. Protože moje retardované není schopný ty hry ukládat do krabice. Já se za to ale nestydím, víš? Tyhle hry už nejsem schopný ukládat taky. To je to horší. A teď jsme si to užili. Ty jsi neviděl, že to je dvou stránky. Jak to tak uložit to do krabice. Teď jsem si to zase zpětně užil Rising Sunu, kde to ještě není. A musím říct, že to je teda fakt utrpení. Prostě hledat, který figurky patří kam. Tak tady je takový velký... Tak počkej, ty to přelídáš. Jsou to ukázává. Krásný ilustr. A je ukázává, ale neměl se k tomu ten komentář. Musíš pochopit, že jsou lidi, kteří na to vůbec nekoukají. Přesně. Jo, protože si pustím unboxing jenom audio. To jsem teda ještě neviděl. No nás jo. Nás jo. No. Unboxing. No vidíš, když jsi říkal, sám jsi to teďko řekl, že jsi to ještě neviděl. Takže ty se na unboxing posloucháš. No přesně. Jo. Tady je čertík. Přes celý punchboard. To je kotlík. To je... Kotlík. Čertík. Ne, no, to je kotlík. No, může to být čertík z druhé strany, ale spíš má tu... On je trošku tupej. Tak... Jako on neví, co je kompaktní disk a nepozná, co je kotlík. Já jsem se jako... fakt těšil jako na čertíka, když jsem tam viděl na tom stole. Ne, opravdu to čertík není. Je to kotlík, kurňa. Tak tady jsou nějaký lahvičky. Oni jsou ty komponenty hezký ze záru. Jo, no to nechce ukazovat. Hele, art je fakt hezký, veď? No, mě to právě, já jsem si zase říkal, no, tak zase se něco přitáhne, tak dobrý, ale to... Když jsem mu ukázal tu krabici, stále je vidět, jak se rozvázal. Tohle je taky hustý, co? Ano. Výkus na vyndavání punchboardu. Prostě někdo přemýšlí u tady těch her, zřejmě. A ty to nejseš. No teď jo, proto musím mít dvoustránkový šit, jak to uložit do krabice. Přesně. Marta, Kateřina... Albert, Luke, Eustace. Byl mod, byste nevěděli, ale je to žena. Jsem nevěděl. Píšou něco do chatu. Tak, tak máme tady krásné pořadače. Ale... Kdo má pořadače souty, tak mu tohle úplně překáží. No to je to trošku větší teda. Ale bychom mohli natočit... Natočíme, jak natáčíme unbox. Tak. To já snad natočím, ale jak natáčí unbox. No to si teda udělej. Natáčíme jo, unbox tak. Septimy a teďko zrovna ho natáčíme. Tak super. Tak vypadá to, že to Viktor konečně bude mít pořádný pytlik. No, přihodu. A v něm kaštany. A v něm kaštany. Jde. Tak, bordík. Oboustranný bylo taky překvapivý, jako že sbírá kaštany venku. Je to tak? A to je pro různé množství hráčů? Nebo je to dost pravděpodobný. No, nevidím to ale jak říkám, označený. Nevím. A Septima je ta čarodějnice. Ne, vypadá otoč to tak. Otoč to, zkus to ty bachaj to neroztrhneš. Mně připadá, že je stejný z obou stran a není tam žádný... Možná je to variace. To bude tady, hele, 3F, 4F. No a na druhé straně tohle vůbec není je tam, 3F, 4F. Jo, tak to bylo asi variace jenom. Pro lepší znovuhratelnost. Což to je první board. No ono, když to třeba, ono to může být, když to vezmeš a položíš to do nějakého bordelu. To mi to teda nelíbí. Do nějakého bordelu ze spodu. Nemám hrát firmu Game Tricks. Jsou nějaký tracky. Jsem vůči ním úplně vyslazený. To vypadá docela insane. To vypadá, skoro jako alchemisti to vypadá. Ty krásu. Teď si představ, jestli jsi koupil variaci na alchemisty. No to je dobrý, protože alchemisty nemám. Já jo. No ale nebyl jsi z nich úplně odvařený. Já jsem z nich právě byl odvařený. S alchemistů? Jo. Ale Hofinet? Hofinet. Tady je další nějaký board obou strany.
To už by mi mohlo vypadat jako hráčská deska. Vypadá, že to tu je několikrát. A typu, že to tam bude čtyřikrát. Hmm. Budeš ukazovat každou z těch. Ne. Jo, ale vypadá to čtyři. A jsou čtyři. A jsou jinak barevný. Jo, mají jiný art. No a tady konečně se stáváme k tomu čertíkovým pořadači. Tady je Víko. To je ale čáhni na to. Ty krás. To je hodně hard. To něj rozsedneš, ty. Hele, zkusíme to počít. Je to hard. Je to hard. No a celým tom Víku jsou čtyři kostičky. Takže přátelé, kdybyste neviděli, tohle je podle Viktora čertík. A ten. Já ti ukážu to s tím trénem. Ne, to čertíka. Takhle to vypadá jako čertík. No jasně, takhle to je čertík. No, my jsme to jako pochopili, že proč jste si to myslel. Ale víš, proč jsem si to myslel? Protože oni to na tom stole měli v obráci. Neměli to, ty jsi měli. Přišel z druhé strany. Ne. K té hře. V relativním poměru k té hře to měli obráceně. Aha. Tady měli desku a takhle měli ten drive. Tady máš na čertíka. Já jsem... Tak. No neuvěřitelné. Už tam přilepil. Fakt? Možná jo. Drží to tam. A tam budou takový aretační jako záležitosti. No právě, že nejsou. Nejsou. Ale určitě tam budou někde z toho. Čertík, kotlík a uzne jako no, uši a rohy. No ne, mně to přijde jako z Kapitána Nemata přilba. Myslíš, že tohle bude zrovna? Nevím, já fakt nevím. Jako. Já bych to vyhodil skoro stejně jako ty si včera zmrvil City of Great Machine, i když to je nezmrvitelné. To jsou hrozný inside joky. Hmm. Tady je nějaký šít na bodování zřejmě. A tady jsou nějaké ohnuté tlama karty. Mm-hmm. Tlama karty. A spousta dřevěných. Obří karty jsou. Komponent. To je málo, jsem vyhodil punchboard, ještě když tam zůstaly ty komponenty. Že se o to vůbec... spousta dřevěných komponent. Ty, počkej, to jsou kostry? Ne, to je čarodějnice z Halloweenu. To jsou lepky. Nějaký borůvky. To jsou duši. Ne? Tohle. No, to jsou duše. Duše. No jasně. To je dobrý. Hlava toho nějaký obtáhka. Hele, anketa. Anketa. No to jo, to je pravda. Hele, blbci, anketa. Myslím tyhle ty dva. Co to je? Žirafa. Mrkev. Já vím, ne, rododendron zase vytahuje v noci. Mandragora. No jasně, to říkám. Amatér. Tak to jsou nějaký míplíky. Nějaký krystálky. To jsou nějaký krabové. Pavouci. Jsou pavouci, slušný pavouci. Slušný pavouci. Tři pavouci. Je. Mm-hmm. To je teda pro čtyři, jsou tam tři pavouci, tak to je teda tesný. Ty jsou čarodějky. Tři čarodějky. Čtyři. Už jsem si říkal. Natáčí se jo. A spousta dalších. Mně se zdá, že to ukazuješ na tom... dřevěných komponentů. Jako, víš kam. Kam. No, na to zobrazení, ale ne na ten... Taky mi to přijde. Ty to ukazuju takhle. Jo, no takhle to ukazuješ právě na to karty. Zobrazení. A strašný karty. Velké, krásné karty. Velké, krásné karty. Co můžeme podívat? Srabe, koupit to odevří. To jsou právě ty Omen. Jak jsme se tady dozvěděli, je to Omen a co? Nomen Omen. Ne, tam to bylo napsané. Co to znamená Nomen Omen? Shapeshifting. Shapeshifting Omen. Co to znamená Nomen Omen? Nevím, bez ladu a skladu. To je spousta karet. 100%. Spousta různých karet. To je náš latinář, to je latinský expert. McHugh, to je nomen omen, bez ladu a skladu. Ale to je ale pěkný, tady je platidlo ve tvaru jako měsíčku. Tohle měli v tom kovovém právě. Hvězdič, a ty to nemá? Ne. Dostanu dalších 25. A nechceš si ještě pro to zajít. Už to koupíš. Ne, já to nechci, protože nemám tu hru. A tady jsou taky takovýhle hvězdičky. A to jsou jedničky. Jo, tohle. Tohle měli kovový ty karty. Pak jsou tady taky tam měsíčky. A pak jsou tady takovýhle mega hvězdičky. Půjč mi jedno, já se takhle pokochám. A ty máš bytek. Co tam k tomu můžu dát, jo. Pošlete jednoho loajálního citizena z toho, já vám to řeknu přesně, z obrovského množství lidí pryč,
do zkušební místnosti a získejte za to dvě vědomosti. A to je všechno? Také, není. Také, můžete poslat jednoho... jako z toho unboxu, jestli už je to všechno. Jo. Jako to, co tam říkáš, ty mě jako hrubě nezajímá. Zase můžete poslat jednoho loajálního citizena z vašej zásoby do toho obrovského množství lidí. Jestli nevíte, co je obrovské množství lidí, tak to je crowd. Tak to je... jako crowdfunding. Myslíš, jestli nevíte, co to je obrovské množství lidí, tak to je jako fakt hodně lidí jako moc. No, to... no, třeba v davu lidi a tak. No, to je vlastně chvíle. Tak jo, ale takže to je všechno. To byl unboxing hry Septima Omen, Nomen, bez ladu a skladu, Shapeshifting. Deluxe Edition. Deluxe Edition. Robin... Můžete mé různými melodiemi někoho načantit. Tak jo, tak se mějte skvěle. Pá, pá. Zdravíme vykopávající hrabáče a kopáče zakopávající. Quick.